Ahoj děti, dnes jsme na stránce nadepsané 9, prázdná hvězdička a pokračujeme třetím cvičení. Prosím, přečtěte si zadání, počítej a napiš. Budeme počítat takové delší příklady na sčítání. Co nám může pomoci? Číselná osa. Tak, 4, označil jsem čtyřku, plus 2, kam? Budu postupovat na číselné ose doleva nebo doprava? Mhm. Když přidávám, tak doprava. Plus jedna, plus 2. Rovná se 6. no a plus jedna, to je jednoduché, rovná se 7. Tak další příklad. 3 plus pět. Tak řekněte, kolik to je. Říkáte, abych kliknul na osmičku. Uhum. Plus 1 rovná se 9, tak to je jednoduché. 1 plus 3 rovná se 4, plus 1 rovná se 5. Samý 3 plus 2, 5 plus 4. No, odpočítejte si to klidně. 9. Tak, tohle je na roztrénování. No a tenhle ten příklad jsme tam už měli, jo. 1 plus 3 rovná se 4, plus 1 rovná se 5. Kdyby někdo neměl u sebe číselnou osu a měl do počítadlo, 1 plus 3 rovná se 4, plus 1 rovná se 5. Tak to máme také zkontrolováno. Tak se vrátíme. Další příklad. 2 plus 3 rovná se 5 plus 2 rovná se 7. Zkontrolujeme na dopočítadle. 2 plus 3 plus 2. 7, výborně. No a tohle to už dáme bez dopočítadla. 1 plus 2 rovná se 3. Plus 2 rovná se 5. Tak, dejte se do práce, další dva sloupečky určitě zvládnete samostatně. Přerušte video, za chvíli se znovu sejdeme. Tak, jdeme kontrolovat. 3 plus 5 rovná se. 8 plus 1 rovná se 9. 4 plus 2 rovná 6 plus 1 rovná se 7. 5 plus 1 rovná se 6 plus 3 rovná se 9. Bez toho dílčího výsledku 3 plus 2 plus 4 9 0 plus 7 plus 1 8 5 plus 0 plus 2 7 tak podíváme se na to řešení tak, první sloupeček ten jsme kontrolovali, druhý 979. Tak, 979 a třetí sloupeček 987. Tak, máme správně. No a vy? Můžete se klidně nějakým smajlíkem nebo nějakou známkou ohodnotit.